Já to tady zdravím ředitele Šumperského hokejového klubu, pana inženýra Vladimíra Velčovského. Dobrý večer. Dobrý večer, přeji všem. Dnešním utkáním končí základní část. Asi i vy si dneska ten zápas budete už tak jako prožívat bez nervů, protože poprvé v sezóně nejde o nějaký posun v tabulce. Jak byste zhodnotil celou tu dávku té hromady těch zápasů vlastně v základní části? Za klub musím říct, že jsme spokojeni. Začali jsme velmi vlažně a vstupovali jsme do soutěže a nevěděli jsme vlastně pořádně, do čeho jdeme. Kádr téměř nový. Ta vlažnost spočívala, že ty na začátku ty výsledky nic moc, ale pod vedením trenéra a parta lidí, která se utvořila, a ne moc hráčů, který jsme točili, protože to s tou partou souvisí, ten tým se zvedl a myslím si, že má velmi, velmi solidní výsledky. Doputovali jsme do třetího místa, což je krásná výchozí pozice pro playoff. Načal jste playoff, nabízí se otázka, jaké jsou cíle klubu do vyřazovacích bojů? Tak pojďme od té tiskové konference, která byla před sezóní, kdy jsem říkal, v základní části chceme být do 4., 5. místa a potom bych chtěl začínat doma a chtěli bychom hrát co nejdéle. Tak já myslím, že jdeme stále v těch intencích, jsme třetí, začínáme doma. Máme velmi těžkého soupeře, ke kterému prostě určitě máme pokoru a respekt. A já chci říct, že bychom chtěli hrát co nejdéle. Vnitřně bych si přál, kdyby kluci mezi těma sériema si mohli možnost odpočnout, že máme relativně nízký kádr, úzký kádr, aby tam bylo pár dní volná, aby vznikl i ten hlad, chuť po tom hokeji na tu další sérii. Nechci předjímat, nejsme v klubu, který si říkáme nějaké nesmyslné cíle a že bychom uvažovali na měsíc dopředu. Jdeme poctivě zápas od zápasu, vyplácí se nám to. K hráčům smekám, skláním obdiv. Myslím si, že tato parta ještě nám všem ukáže, začne toho loket a že to daleko dotáhne. Zatímco tady v Šumperku se chystáme na playoff, tak ve VSM lize vlastně proběhla série, která šumperské fanoušky určitě zajímala, i vzhledem k tomu, že hráči, kteří tady dlouhodobě působili, například Karel Plášek, blízko se tady chvíli i Jan Berger, nastoupili proti svým bývalým spoluhráčům Lukáši Žalčíkovi a pak Aleši Holíkovi. Sledoval jste vy sérii, byl jste se třeba podívat i přímo v Prostějově nebo v Přerově? Chtěl jsem jet, ale už jsem to nestihl. Takže jsem to sledoval u počítače online, každý řádek jsem hltal, můj favorit vyhrál, musím říct na rovinu, přál jsem jim to. Škoda teda, že z Hané, z Olomouckého kraje jsme se navzájem vyřadili, škoda, mohli jsme potrápit jiný mužstva z jiných krajů. Sledoval jsem naše hráče, musím zmínit jedno jméno, neskonalý obdiv, jak mu přizývají dědek, Karel Plášek, který samozřejmě tady zanechal stopu, ale podle mých informací to, co předvádí v Přerově, dodávám na svůj věk 44 roku. To prostě smekám, skláním, obdiv. Kéž by mu zdraví sloužilo a hrál do těch 55, jak mu kabina jeho říká, že bude hrát do 55. Čili sledoval jsem a blahopřeju vítězi postupu do play-off. Takový soukromý tip, myslíte si, že Přerov je schopen vyřadit i třeba České Budějovice? Soukromý tip, řeknu, že ne. Stále si myslím, že ten motor je někde jinde, deklaroval, chce do extraligy. Má to mužstvo někde jinde, podívejme se na počet dosažených bodů, něco víme o ekonomické situaci, bylo by to obrovské překvapení. Na druhé straně podívejme se na loňské playoff, jak Kladno prohrálo, myslím, že ve čtvrtfinále s Ústím. Kladno se tam chtělo v té době vrátit. Už tak nekřičí, už tak neřve, už tak pokorně prostě také chce určitě hrát co nejdéle. A pokud se ptáte na tento konkrétní duel, tak si myslím, že motor je vysokým favoritem a že to potvrdí. Česká otázka na závěr. Koho tipujete na vítěze druhé hokejové ligy skupiny Východ?
Vy mě to fakt neulehčujete. Vy si nemůžete vymyslet nějakou jednodušší otázku. Tak chtěl bych hrát finále. S tímto mužstvem, s tímto realizačním týmem bych chtěl hrát finále a do krajnosti a potrápit favorita této skupiny, a to je Vsetín, který se netajil před sezónními ambicemi a i průběh té sezóny to potvrzuje. To je moje odpověď. Takže si myslíte, že Vsetín bude vítěz? Já bych je chtěl potrápit a pak je to o štěstíčku. Je to o konkrétní situaci v tom klubu, Marotce. Tam bude rozhodovat každá chybička. Playoff je úplně jiná soutěž. Samozřejmě, papírový favorit je Vsetín. Pokud bychom měli dojít tak daleko, samozřejmě bychom si to všichni přáli, tak udělám všechno pro to, abychom je potrápili, třeba i vyhráli. Vítěz playoff ještě neznamená postup. Víme, jaký je tam klíč postupu. Nicméně, chtěl bych zažít tady plný zimák, chtěl bych si zopakovat Vsetín, myslím, semifinále několik let dozadu. Chtěli bychom se bavit a pak děj se vůle Boží. Děkuji moc za rozhovor a přeji vám, abyste si zbytek dnešního zápasu užil, protože v sobotu už to asi nebude v takovém klidu. Dnešní den si opravdu užijí, i když nám tedy o nic nejde, jak jste naznačil, ale Opavě o nic jde. Na druhé straně jsem se díval, že Hodonín vede, takže si myslím, že to je nějak předurčeno, ty karty jsou rozdány, i kdybychom třeba prohráli, což bychom nechtěli. Dneska si to chci užít, víte, že jsou i plný VIPky, lidi chodí dost. Chtěl bych využít tady té mé návštěvy ve studiu a chtěl bych všechny pozvat od soboty na zahájení playoff, čili čtvrtfinále s Valašským Meziříčím. Choďme na hokej, bavme se hokejem a klub udělá všechno pro to, abychom v tom playoff došli co nejdál. Děkuji za rozhovor.